Jak zadat platbu z pohody do FIOBANKY. V tomto videu se podíváme na internetové bankovnictví. Jak provádět platbu závazků a jak načíst výpis z účtu pomocí služby Home Banking. Vše budeme provádět přímo v pohodě. Ve FIOBANCE platby jen autorizujeme. Jak v pohodě nastavit bankovní účty, ukazují ve svých online školení. Proto hned půjdeme na nastavení FIO API. Pod volbou nastavení Home Banking vybereme z výklopného seznamu FIO API bankovnictví. Nastavíme cestu ke složce pro ukládání výpisů a příkazů. Do pole Token zadáme kód, který jsme vygenerovali ve Smart Banking. Nyní v agendě Příkazy k úhradě zadáme platbu pro několik závazků. Doklad uložíme a pod povelem Záznam vyvoláme průvodce odeslání datového souboru s platbami. Jediný moment, kdy musíme opustit pohodu a jít do internetového bankovnictví, je autorizace plateb. Vrátíme se zpět do pohody, otevřeme agendu banka a provedeme import bankovních pohybů. Proplacené závazky jsou načteny do banky a automaticky zlikvidovány.